Dobrý den, přátelé. Tak už tady máme zase čtvrtek a po pauze se vám opět hlásí monitor. A protože je 14. července, tak jsme ve druhé polovině roku, neb dnešní den je 195. dnem roku, do jehož konce tak zbývá už jen, nebo ještě, jak chcete, dnů 170. A dnes má svátek Karolína, což je jméno, které nosí ženy s hlubokou duší. Význam jména jim vetkl do výnku pevný charakter a takřka mužskou pracovitost. Ženy, které nosí jméno Karolína v sobě skrývají urozenost a krásu pravé královny. Alternativami jména Karolína je i jméno Karolina s krátkým i a nebo Karla. Mužským prtěžkem je pak jméno Karel, z čehož plyne, že ženské křestní jméno Karolína, ale i Karla či další varianty tohoto jména mají původ v Němčině, potažmo latině. Jména pocházejí ze staroněmeckého slova karlác, což se překládá jako svobodný muž. Může znamenat i sedlák. Pochází přitom z latinského jména Karolus. O rozšíření jména se zasloužil jeho významný nositel římský císař Karel Veliký. Jméno se díky němu začalo obecně užívat ve významu král. Jméno Karolína se tak může překládat i jako královna. Za zaznamenání stojí, že jméno Karolína patří ke dvěma členským státům USA, jde o jižní a severní Karolínu. A protože jméno Karolína u nás nosí 3180 žen, tak se jedná o 145. nejčastější jméno u nás používané. Současně s Karolínami dnes ještě mají svátek Lota a Charlota. Všem tedy pogratulujeme k dnešním jmeninám. A abych nezapomněl, socialistický kalendář měl u dnešního dne napsáno Den stavbařů. Časy se mění, ten stav už není, za to přibyl pro tento den nový, totiž Mezinárodní den alternativ ke spalovnám. To by jeden nevěřil, co všel ze vyhlásit jako významný a mezinárodní den. A k tomu přidám jednu pronostiku. O svatém Kamilu slunce má největší sílu. A teď už se v krátkosti podívejme na to, co se událo v historii. V roce 1420 v bitvě na Vítkově Husité vedení Janem Žižkou odrazili útok rakouských a míšenských křižáků. V roce 1789 byla zahájena Velká francouzská revoluce. Impulzem bylo dobití věznice Bastila v Paříži. V roce 1902 byl vydán výnos o povinném hlášení výskytu tuberkulózy. Zároveň bylo třeba oznámit i přestěhování nemocného do jiného místa a ohlásit úmrtí na tuto nemoc. Výnos rovněž zakazoval za účelem prevence plivání na veřejných místech a do úřadů či bank měla být umístěna plivátka. Když se tak na to koukám, tak díky vývoji na naší hospodářské a politické scéně, kterou asi nemusím příliš specifikovat, bude nejspíš nutné tenhle výnos oprášit, i když kdo ví, třeba to nebude potřeba, protože nás zase prestituti svým covidím strašením připravují na další vlnu uzávěr a zákazů srocování, takže ta plivátka nebudou potřeba. Doufám, že nevyjde výnos, který každému jednomu zakáže, nad dnešním vývojem a vedením této země si odplivnout i v soukromí. Jsme na konci úvodu a vydejme se do mediálních vod. Před monitorem je 55-minutová plavba. Doufejme jen, že nebudeme potřebovat ta před chvílí jmenovaná plivátka. Vyplouváme a začneme takto. Padatel net. Putin o západu. Už prohráli. Divadlo psychologické operace pokračuje v nezmenšené míře a jako v každé správné psychologické operaci i zde se hodně pravdy mísí se skutečnou agendou ukrytou před očima lidí, což vytváří zdání přirozeně se rozvíjející série událostí. Západ byl už dávno poražen desítkami let trvajícím vymýváním mozků, infantilizací a nesprávnou výchovou svého všeho si nárokujícího, rozděleného a dobývaného občana syntetickými pop ideologiemi vytvořenými CIA, například takovou politickou korektností, která následně přivedla společnost ke stále fašističtější sebekontrole mysli. To samozřejmě připravilo cestu pro deklarování vlastní morální nadřazenosti, která je součástí psyop 19 a jeho opatření, jako jsou bezduché rouškování či rituální sebeupálení pomocí DETAVAX, tedy smrtelné vakcíny. Pokud jde o prud se stoupající umrtnost, ta určitě spečetí dohodu o tom, že Západ ztratí svou rozhodující demografii, kulturu i samotnou existenci. Další psychologická operace s názvem Ukrajinská invaze 22, stejně jako všechny ostatní současné a budoucí psychologické operace, jednoduše dále urychluje to, co začátkem 50. let uvedla do pohybu protiústavní agentura NACI 2.0 CIA. Tato organizace byla kritickým uzlem vlády jednoho světa odaného nějakému globálnímu, velkému, posthumanistickému resetu již od předpotopních dob. Se všemi svými aktivy ve hře mají nyní technologické prostředky na to, aby se pokusili o získání celoplanetární moci, neodpovíme úplným nenásilným nedodržováním pravidel. Nedávné prohlášení Vladimíra Putina. Západ, který kdysi hlásal principy demokracie jako svoboda slova, pluralismus a respektování jiných názorů, se dnes zvrhává v pravý opak – totalitarismus. Patří mezi ně cenzura, zavírání médií a své volné zacházení s novináři a veřejně činnými osobami. Tato prohybiční praxe se netýká pouze informačního prostoru, ale také politiky, kultury, vzdělávání, umění všech oblastí veřejného života v západních zemích. A tento model, model totalitního liberalismu, včetně nechválně známé kultury rušení a všudy přítomných zákazů, chtějí zavést celému světu. Ale pravdou a realitou je, že lidé ve většině zemí nechtějí takový život a takovou budoucnost. Dnes slyšíme, že nás chtějí porazit na bojišti. Co k tomu můžu říci? Ať to zkusí. Měli by pochopit, že prohráli už se začátkem naší vojenské operace, protože její začátek znamená i začátek zásadního kolapsu světového řádu amerického typu. Putin o Západě. Už prohráli. Na setkání s lídry frakcí v ruském parlamentu Putin vystoupil s projevem, který obsahoval mnoho důležitých prohlášení. Prezident Putin na svém setkání s lídry frakcí stran v ruském parlamentu vystoupil s krátkým projevem, který obsahoval mnoho zajímavých prohlášení. Proto různá média zdůrazňovala ve svých titulcích velmi odlišné priority. Například Russia Today DE s titulkem Putin Západ nás chce porazit na bojišti, ať to jen zkusí. Zatímco titulek špíglu byl Putin o válce na Ukrajině ještě jsme ani pořádně nezačali. Putin ve svém projevu především poděkoval ruským stranám a jejich poslancům za jejich parlamentní práci a zopakoval – že ačkoliv západní sankce vůči Rusku způsobují určité potíže, nejsou až tak účinné a lze je klidně považovat za selhání, protože zjevně nedosáhly svých cílů. Cílem bylo rozdrtit ruskou ekonomiku. Autor článku přeložil tu část Putinova projevu, která se zabývá nejvíce citovanými Putinovými výroky v médiích. Ta část je o geopolitice, příčinách dnešního konfliktu na Ukrajině, který je vlastně konfliktem mezi Západem a Ruskem, a ne naopak. Ten se bojuje na zádech Ukrajiny poté, co Západ učinil z Ukrajiny proti ruskou základnu, čímž se ozbrojený konflikt stal prakticky nezbytným. Putin poukazuje na to, že konflikt začal před více než 20 lety, kdy byly vztahy NATO s Ruskem za Jelcina oficiálně dobré. Po nástupu do úřadu, jak je v Rusku známo, Putin během prezidentování Clintona navrhl Spojeným státům přijetí Ruska do NATO, čímž by se vytvořila společná bezpečnostní architektura v Evropě. Spojené státy však o tom nechtěli mluvit. Následovalo zrušení smlouvy ABM zájemné nebudování štítů proti balistickým raketám za prezidenta Spojených států Bushe juniora a ohlášení výstavby amerických systémů protiraketové obrany v Evropě, které jsou jednoznačně namířeny proti Rusku, tedy nejsou obraným, ale útočným systémem. Malá poznámka je zde odkaz na to, kde se dozvíte proč. V důsledku toho se vztahy mezi Západem a Ruskem stále více zhoršovaly. Když Rusko v roce 2021 konečně jasně připomnělo své červené čáry a požadovalo od Západu vzájemné bezpečnostní záruky, což Západ odmítl, tehdy byla naznačena další cesta vývoje. Geopolitickou část Putinova projevu autor tohoto článku přeložil. Abyste si mohli prohlédnout a dát do kontextu pasáže citované v médiích. Putinův projev. Začátek projevu. O takzvaném kolektivním západě v čele se Spojenými státy se už desetiletí ví, že je vůči Rusku mimořádně agresivní. Naše návrhy na stejný bezpečnostní systém v Evropě byly zamítnuty. Iniciativy spolupráce v oblasti protiraketové obrany byly zamítnuty. Varování o nepřijatelnosti rozšíření NATO, zejména na úkor bývalých sovětských republik, byla ignorována. Samotná myšlenka možné integrace Ruska právě do této aliance NATO v době, kdy se vztahy s NATO zdály být bezproblémové, se jeho členům zdála absurdní. A proč? Protože oni prostě nepotřebují existenci země jako Rusko. Proto. Proto podporovali terorismus a separatismus v Rusku, vnitřní destruktivní síly a pátou kolonu u nás. Všichni dostávali a stále dostávají bezpodmínečnou podporu kolektivního západu. Dnes nám říkají, že jsme zahájili válku na Donbasu na Ukrajině. Ne. Rozpoutal ho tentýž kolektivní západ organizováním a podporou protiústavního ozbrojeného převratu na Ukrajině v roce 2014 a následným povzbuzováním a omlouváním genocidy obyvatel Donbasu. Je to právě tento kolektivní západ, který je přímým podněcovatelem, vyníkem toho, co se dnes děje. Pokud chtěl tento západ vyvolat konflikt, aby postoupil do nové etapy boje proti Rusku, do nové etapy zadažování naší země, tak se dá říci, že se mu to do jisté míry podařilo. Válka byla rozpoutaná a sankce byly uvaleny. Za normálních okolností by toho asi bylo obtížné dosáhnout. Na co chci upozornit? Měli bychom pochopit, že už se začátkem naší vojenské operace prohrály, protože její začátek znamená i začátek zásadního kolapsu světového řádu amerického typu. Toto je začátek přechodu od liberálního globalistického amerického egocentrizmu ke skutečně multipolárnímu světu. Světu, který není založen na sobeckých pravidlech, která si někdo vymyslel pro sebe, a za kterými není nic jiného než snaha o hegemonii. Světu založeného nikoli na pokryteckých dvojích metech, ale na mezinárodním právu, na skutečné suverenitě národů a civilizací, na jejich ochotě naplňovat svůj historický úděl, své hodnoty a tradice a budovat spolupráci založenou na demokracii, spravedlnosti a rovnosti. A musíte pochopit, že tento proces již nelze zastavit. Běh dějně neúprosný a pokusy kolektivního západu vnutit světu svůj nový světový řád jsou odsouzeny k neúspěchu. Zároveň bych chtěl říci a zdůraznit, máme mnoho příznivců i v samotných Spojených státech a v Evropě a ještě více na jiných kontinentech a v jiných zemích a není pochyb o tom, že rostou. Dokonce i v zemích, které jsou stále satelity Spojených států, si stále více uvědomují, že slepá poslušnost jejich vládnoucích elit hegemonovi obvykle neslouží jejich národním zájmům, ale často jim radikálně protiřečí. V konečném důsledku musí brát v úvahu nárůst těchto nálad ve společnosti. Dnes oni, vládnoucí elity, stále více manipulují s povědomím veřejnosti. Západní vládnoucí třídy, které jsou svou povahou nadnárodní a globalistické, uznali, že jejich politika se stále více vzdaluje realitě, zdravému rozumu a pravdě a začaly používat otevřeně represivní metody. Západ, který kdysi hlásal principy demokracie, jako jsou svoboda slova, pluralismus a respektování jiných národů, se dnes zvrhává v pravý opak totalitu. Patří mezi ně cenzura, zavíjání médií a své volné zacházení s novináři a veřejně činnými osobami. Tyto zákazy se netýkají pouze informačního prostoru, ale také politiky, kultury, vzdělávání, umění všech oblastí veřejného života v západních zemích. A tento model, model totalitního liberalismu, včetně nechválně známé kultury rušení a všudy přítomných zákazů, chtějí zavést celému světu. A snaží se ho vnutit. Pravda a realita jsou však takové, že lidé ve většině zemí takový život a takovou budoucnost nechtějí a ve skutečnosti neusilují o formální a dekorativní, ale o podstatnou, skutečnou suverenitu a jsou unaveni z toho, že se musí považovat za nehodné, padat na kolena, ponižovat se a sloužit americkým zájmům ku vlastní škodě. Dnes slyšíme, že nás chtějí porazit na bojišti. Co můžu říci? Ať to zkusí. Často jsme slyšeli, že Západ se s námi bojovat do posledního Ukrajince. Pro ukrajinský lid je to tragédie, ale zdá se, že věci jdou tímto směrem. Každý by měl ale vědět, že v podstatě jsme na Ukrajině ještě nezačali nic vážného. Neodmítáme mírová jednání, ale ti, kteří je odmítají, by měli vědět, že čím dál tím bude těžší se s námi dohodnout. To je konec projevu. Rusko myslí racionálně. Západní politici a média by si tento projev měli pozorně přečíst. Nemusíte souhlasit s Putinem, ale musíte pochopit, že se jedná o ruský pohled. Rusko se vidí ve válce s kolektivním západem. Západ bojuje proti Rusku všemi prostředky zbraně, sankce, peníze, média a diplomacie které se používají i ve válce. Jediná věc, která brání Západu v intervenci s vlastními vojáky, je hrozba jaderné války. Ukrajina je jen nešťastný pěšák Západu, který byl na tento úkol připravován již od roku 2014 a kterým Západ tak dlouho provokoval Rusko. Majdanský půjč 2014, dodávky zbraní a výstavba základen NATO a podobně. Dokud Rusko nezačalo aktivně chránit své vlastní bezpečnostní zájmy, když nevidělo jinou možnost než vojenskou akci. Západ začátkem února 2022 odmítl bezpečnostní záruky navržené Ruskem v prosinci 2021 a dokonce o nich odmítl být jen diskutovat. Teď už Rusko není ochotno ve velkém vyjednávat se Západem, protože Západ zradil Rusko příliš mnohokrát. Rusko do značné míry odepsalo Západ jako spolehlivého partnera, především Evropskou unii, která se i na vlastní škodu ve slepé poslušnosti podřídila Spojeným státům, už v Rusku neberou vážně. Na co si povídat s Vazalem, když stejně nemůže dělat žádná rozhodnutí? Ale Putin řekl i něco velmi jasně, co nyní v Moskvě zaznívá stále častěji. Pokud Západ nebude chtít mluvit, tak nebude. Západ, pak otevřeně říkají mnozí západní politici, chce, aby se rozhodovalo na bojišti a ne u jednacího stolu. Rusko si to nepřeje, ale pokud bude Západ trvat na tom, tak ano. Mohou to mít. Čím déle bude konflikt trvat, tím více budou růst požadavky Ruska. Pokud Rusko původně jen chtělo, aby byla vysloveně protiruská vláda v Kijevě nahrazena neutrální vládou, dnes je už situace jiná. Jelikož Kijev na konci března přerušil všechna jednání, velké oblasti východní a jižní Ukrajiny připadnou Rusku. Protože se Kijev nechce domluvit, začaly se tam už vydávat ruské pasy, a referenda o připojení oblastí k ruskému státu jsou jen otázkou času. O této změně ruských cílů a důvodech jsem již informoval. Putinův výrok, že čím to půjde dál, tím těžší bude s námi se dohodnout, není třeba vnímat ani tak jako varování pro Kiev, ale jako varování pro samotný západ, zejména pro Evropskou unii. Pokud by si EU, byť jen z důvodu sebezáchovy, chtěla v určitém okamžiku popovídat s Ruskem o uvolnění pro samotnou EU sebevražedných sankcí, ruské protipožadavky se pravděpodobně budou zvyšovat každým dnem setrvání EU na svém aktuálním kurzu. Pohled obyvatel Ruska. Právě jsem měl možnost v Moskvě setkání s několika představiteli ruských médií a jeden z nich mi v soukromém rozhovoru řekl následující. Rozdíl mezi Západem a námi je v tom, že Západ prostě nechce prohrát. My jsme však připraveni, bude-li to třeba, i zemřít za naši zemi. Tato formulace velmi dobře vystihuje náladu, kterou momentálně prožívám v Rusku. Většina Rusů se vidí při nejmenším v boji, neli ve válce se Západem. Pro velkou většinu Rusů jsou hodnoty, o kterých Západ tvrdí, že zastupuje, falešné. O jaké svobodě tisku a svobodě názoru lze mluvit na Západě, když se tam neustále zpřísňuje cenzura? O jakých lidských právech blábolí Západ? Když zároveň provozuje kvantanámo. Seznam příkladů evidentních dvojitých standardů Západu se neuvěřitelně prodloužil. A dokonce i pro západní mládež v Rusku, která pro Navalného protestovala v ulicích ještě něco před rokem, nyní ve velké většině podporuje rozhodnutí své vlády. Navalný byl určitě proti ruské vládě, ale ne proti samotnému Rusku. Protože Facebook výslovně povoluje výzvy k násilí vůči Rusům, Západ podporuje režim na Ukrajině, jehož představitelé otevřeně vyzývají k vraždění Rusů, včetně žen a dětí a tak dále, Západ definitivně schodil masku a ztratil jakoukoliv důvěryhodnost vůči většině svých bývalých příznivců mezi mladými lidmi v Rusku. Většina bývalých Putinových oponentů v Rusku nyní vidí, že Putin měl pravdu ve svých mantrových prohlášeních, že Západ není proti Putinovi, ale proti prosperujícímu, silnému a sebevědomému Rusku jako takovému. A v jedné věci Putinovi odpůrci kolem Navalného a jiných radikálů vždy souhlasili s Putinovými přívrženci. Všichni chtěli silné, prosperující a sebevědomé Rusko hádali se o cestě k tomuto cíli, ne o cíli samotném. Jelikož Západ nyní otevřeně ukazuje, že právě toto nechce a bojuje proti tomu, mnoho lidí, kteří před rokem volali po Putinově svržení, ho najednou podporují. Tak to je konec článku ze slovenského portálu Badatel.net. A teď třikrát krátce z České věci. Lesby se popraly kvůli vlajce s dalšími devianty během pochodu hrdosti v německém Kolíně nad Rýnem. Sexuální menšiny jsou rozená tolerance, tedy pokud jde o jejich práva. Během pochodu hrdosti v Kolíně nad Rýnem se porvaly lesby. Ten článek je doplněn videem. Popraly se s dalšími devianty. Důvodem kervačce byla vlajka jedné lesby z takzvaného labrys hnutí, která tvrdila, že muži se lesbami stát nemohou a neexistuje tedy LGBT hnutí, ale pouze LGB hnutí, což v určitém smyslu popírá některé transgenderové teorie. Organizátoři pochodu na lesbu zaútočili s pokřikem, že nemá právo vlajku ukazovat. Došlo k potičce, a jeden z účastníků vajku odcizil. Nebo hálezba se proto vypravila na policii, kde asi policisté nevěřili svým očím a uším. To je ten vysněný západ, kam chtějí havlistické loutky patřit. Děkujeme, nemáme zájem. A dále, místo otce a matky budou rodící a nerodící rodič plánuje americká unie učitelů. Genderové šílenství za oceánem nepolevuje ani o prázdninách. Jedna z největších amerických učitelských uní National Education Association plánuje zrušení výrazu otec a matka. Tahle staromódní označení rodičů mají být nahrazena výrazy rodící a nerodící rodič. Nebude asi překvapením, že tahle organizace se hlásí k americké demokratické straně, která má podobnou pokrokářskou agendu ve svém programu. Vážně je tohle ten západ, kam chtějí Češi patřit? Také chcete, aby vám ve škole říkali místo maminka rodící rodič a místo táta nerodící rodič? Dnes je západ destruktivní perverze. A je čas tohle šílenství opustit, než nás stáhne sebou do záhuby. A do třetice. Jiný názor na koronavirus je terorismus. Liberální lžidokracie vstupuje do fáze otevřeného teroru od půlců. To už tady všechno bylo. Stejní lidé, stejné metody, stejná jména. Ministr vnitra Rakušan prohlásil, že policie začne stíhat jako terorismus mimo jiné nekonformní názor na koronavirus a takzvaná protikoronavirová opatření. Je to zdánlivý paradox, že otevřený útok na svobodu slova vyhlašuje předseda strany, která se zmítá v obrovských korupčních skandálech. Jenže jen zdánlivý. Liberální demokracie ze své podstaty systém totalitní, vymyšlený lidmi, kteří se postaletí snaží nastolit globální totalitní nadvládu. S komunismem jim to nevyšlo, kvůli národně orientovaným komunistům ve většině zemí. Tak to nyní zkouší s liberální demokracií. Stejně jako tehdy je zatím vymyšlená ideologie v kruzích nejstarší mafie světa, která slouží satanovi, silám zla. Síly zla se neumí pravdě postavit v otevřeném boji, protože jejich hlavní zbraní je klam a lež. Oni někoho velebí jako vzácného člověka a přitom mu za zády chystají past. Jejich síly jsou rozprostřeny po zemi jako chobotnice jejich příslušníků a služebníků. Nyní nám vyhlásili otevřenou válku. Je to válka na život a na smrt. Volte život a braňte se téhle bandě darebáků všemi prostředky. Na řadě je zvědavec. V něm je článek Thierry Mejsána Agónie západu tak zní titulek. Sergej Lavrov přirovnával západ ke zraněnému dravci. Podle něj by se neměl nechat vyprovokovat, protože by ho popadlo šílenství a mohl by vše rozbít. Lepší je doprovodit ho na hřbitov. Západ to ale tak nevidí. Washington a Londýn vedou křížovou výpravu proti Moskvě a Pekingu. Žvou a jsou připraveni na všechno. Ale co mohou skutečně udělat? Summit G7 v Bavorsku a summit NATO v Madridu měli oznámit, že Západ potrestá Kreml za jeho zvláštní vojenskou operaci na Ukrajině. Jestliže však byl vytvářen obraz jednoty západu, skutečnost svědčí o jejich odtržení od reality, ztrátě publika ve světě a nakonec i o konci jejich nadřazenosti. Zatímco západ je přesvědčen, že na Ukrajině jde o hodně, svět vidí, že čelí Tukididově pasti. Budou se mezinárodní vztahy nadále organizovat kolem nich nebo se stanou multipolárními? Osvobodí se dosud podrobené národy a získají suverenitu. Bude možné uvažovat jinak než v kategoriích globální nadvlády a věnovat se rozvoji každého jednotlivce. Západ vytvořil narrativ o ruské speciální vojenské operaci na Ukrajině, který přehlíží jeho vlastní kroky od rozpadu Sovětského svazu. Zapomněli na svůj podpis Charty Evropské bezpečnosti, známé také jako Istanbulská deklarace obse, a na to, jak ji porušili, když přiměli téměř všechny bývalé členy Varšavské smlouvy a některé nové postsovětské státy, aby se k ní postupně připojili. Zapomněli na způsob, jakým v roce 2004 vyměnili ukrajinskou vládu a na státní převrat, jimž v roce 2014 dosadili v Kyjevě k moci banderovské nacionalisty. Poté, co udělali čistku v minulosti, obvinují ze všech neduhů Rusko. Odmítají spochybňovat své vlastní činy a domnívají se, že v té době byli k moci donuceni. Jejich vítězství pro ně tvoří zákon. V zájmu zachování tohoto imaginárního narrativu již doma umlčili ruská média – bez ohledu na to, jak moc se prohlašují za demokraty, je lepší cenzurovat nesouhlasné hlasy, než lhát. A tak přistupují k ukrajinskému konfliktu bez rozporů, se sama sebe, že mají povinnost soudit sami, odsoudit a sankcionovat Rusko. Vydíráním malých států se jim podařilo získat od valného schromáždění OSN text, kterým zřejmě dává za pravdu – Nyní mají v plánu Rusko rozložit, jak to udělali v Jugoslávii a jak se o to pokusili v Iráku, Líbii, Sýrii a Jemenu. To je strategie Ramsfeld cebrovsky Za tímto účelem začali izolovat Rusko od světových financí a obchodu, odřízli ho od přístupu k systému SWIFT a Lloyds, čímž mu znemožnili nakupovat a prodávat i převádět zboží. Domnívali se, že to způsobí jeho hospodářský kolaps. Ve skutečnosti 27. června 2022 Rusko nebylo schopno splatit dluh ve výši 100 milionů dolarů a ratingová agentura Moody's ho prohlásila za nesplatitelné. To však nemělo požadovaný účinek. Každý ví, že rezervy ruské centrální banky jsou plné zahraniční měny a zlata. Kreml zaplatil 100 milionů, ale kvůli západním sankcím je nemohl převést na západ. Uložil je na depozitní účet, kde čekají na své dlužníky. Mezitím Kreml, kterému západ přestal platit, začaly prodávat svou produkci, zejména uhlovodíky, jiným odběratelům, zejména Číně. Směny, které již nelze uskutečnit v dolarech, se uskutečňují v jiných měnách. V důsledku toho dolary, které jejich odběratelé dříve používali, proudí zpět do Spojených států. Tento proces začal již před několika lety. Jednostranné západní sankce jej však prudce urychlily. Obrovské množství dolarů, které se hromadí ve Spojených státech, způsobuje masivní nárůst cen. Federální rezervní systém dělá vše proto, aby se o něj podělil s eurozónou. Růst cen se velkou rychlostí šíří po celém západoevropském kontinentu. Evropská centrální banka není agenturou pro hospodářský rozvoj. Jejím hlavním úkolem je řídit inflaci v rámci Unie. Náhlý růst cen vůbec nedokáže zpomalit a tak se ho snaží využít ke snížení svého dluhu. Členské státy Unie jsou proto vyzývány, aby pokles kupní síly svých občanů kompenzovali snížením daní a poskytováním dávek. To je však nekonečný kruh. Tím, že pomáhají svým občanům, si slazují ruce a nohy s Evropskou centrální bankou, připoutávají ji ještě o něco více k dluhům USA a ještě více chudnou. Na tuto inflaci neexistuje žádný lék. Je to poprvé, co Západ musí vytírat dolary, které Washington po léta lehkomyslně tiskl. Růst cen na Západě odpovídá nákladům na imperiální výdaje za posledních 30 let. Dnes a pouze dnes Západ platí za své války v Jugoslávii, Afganistánu, Iráku, Líbii, Sýrii a Jemenu. Až dosud Spojené státy zabíjeli každého, kdo ohrožoval nadvládu dolaru pověsili prezidenta Sadáma Husajna za to, že ho odmítl a vyrabovali iráckou centrální banku. Mučili a linčovali vůdce Muamara Kadáfího, který připravoval novou celoafrickou měnu a vyrabovali libijskou centrální banku. Gigantické částky, které tyto ropné státy nashromáždili, zmizely beze stopy. Jediné, co jsme viděli, bylo – jak si vojáci odnášejí desítky miliard dolarů zabalených ve velkých pytlích na odpadky. Vyloučením Ruska z dolarového obchodu Washington sám způsobil to, čeho se tak obával. Dolar již není mezinárodní referenční měnou. Většina zbytku světa není slepá, pochopila, co se děje, a spěchala na Petrohradské ekonomické fórum, a poté se pokusila zaregistrovat na virtuální summit BRICS. Uvědomuje si trochu pozdě, že Rusko v roce 2016 zahájilo partnerství Velké Eurázie a že jeho ministr zahraničí Sergej Lavrov ho v září 2018 slavnostně vyhlásil na valném schromáždění OSN. Během čtyř let bylo vybudováno množství silnic a železnic, aby se Rusko začlenilo do sítí nových hedvábných cest. Pozemních i námořních, které si představuje Čína. Bylo tak možné během několika měsíců přesunout tok zboží. Pokles hodnoty dolaru a změna toku zboží způsobují ještě větší nárůst cen energií. Rusko, které je jedním z předních světových vývozců uhlovodíků, zaznamenalo výrazný nárůst svých příjmů. Jeho měna rubl nikdy nebyla v lepší kondici. V reakci na to stanovila skupina G7 cenový strop pro ruskou ropu a plyn, nařídila mezinárodnímu společenství, v uvozovkách mezinárodnímu společenství, aby neplatilo více. Rusko však zjevně nehodlá nechat západ, aby určoval ceny jeho výrobků. Ti, kdo nechtějí platit tržní ceny, si jej nebudou moci koupit a žádný zákazník se nehodlá obejít bez nich, aby se zavděčil západu. G7 se snaží alespoň intelektuálně organizovat svou nadřazenost, to již nefunguje. Vítr se změnil, čtyři století nad vlády západu skončila. Skupina G7 se v zoufalství zavázala vyřešit světovou potravinovou krizi, kterou způsobila její politika. Dotčené země vědí, co závazky G7 znamenají. Stále čekají na velký africký rozvojový plán a další kouzová zrcadla. Vědí, že Západ nedokáže vyrábět dusíkatá hnojiva a že brání Rusku v prodeji těch svých. Pomoc G7 je pouze náplastí, která je má udržet v očekávání a nespochybnit posvátné zásady volného obchodu. Samit NATO v Madridu byl demonstrací jednoty a síly. Jeho členské státy však byly vyzvány, aby podepsali to, co za ně rozhodli Washington a Londýn. Jejich jednota byla pouze formou otroctví, z něhož se mnozí chtěli vymanit. Jedinou možností záchrany západní nadvlády je válka. Na to se musí podařit vojensky zničit Rusko, jako kdysi Řím srovnal se zemí Kartágo – je však pozdě. Ruská armáda má mnohem dokonalejší zbraně než západ. Experimentuje s nimi už od roku 2014 v Sýrii. Své nepřátele může kdykoliv rozdrtit. Prezident Vladimír Putin odhalil ohromující pokrok jejího arzenálu svým poslancům v roce 2018. Samit NATO v Madridu byl pěknou komunikační operací, ale byla to jen labutí píseň. 32 členských států proklamovalo svou jednotu ze zoufalstvím těch, kteří se bojí zemřít. Jako by se nic nestalo, přijali nejprve strategii, jak ovládnout svět na příštích deset let a jako problém označili růst Číny. Přitom přiznali, že jejich cílem není zajistit vlastní bezpečnost, ale ovládnout svět. Poté zahájili přístupový proces pro Švédsko a Finsko a zvažovali, že se přiblíží Číně, přičemž prvním krokem by bylo možné přistoupení Japonska. Jediným incidentem, který se podařilo rychle zvládnout, byl turecký nátlak, který donutil Finsko a Švédsko odsoudit PKK. Spojené státy, neschopné odolat, upustili od svých spojenců kurdských žoldnéřů v Syrii a jejich vůdců v zahraničí. Na základě toho se rozhodli navýšit síly rychlé reakce na to ze 40 tisíc na 300 tisíc mužů, tedy 7,5 krát a rozmístit je na ruských hranicích. Tím opět porušili svůj vlastní podpis, podpis Charty pro bezpečnost v Evropě, čímž přímo ohrozili Rusko. Rusko nemá možnost bránit své obrovské hranice a může zajistit svou bezpečnost pouze tím, že zajistí, aby na jeho hranicích žádná cizí síla nezřídila vojenskou základnu. Strategie spálené země. Pentagon již šíří perspektivní mapy rozbití Ruska, které chce realizovat. Bývalý ruský velvyslanec při NATO a současný ředitel Roskosmosu Dmitry Rogozin reagoval tím, že na svém účtu na Telegramu zveřejnil souřadnice rozhodovacích center NATO, včetně místnosti pro summit v Madridu. Rusko disponuje hypersonickými odpalovacími zařízeními, která prozatím nelze zachytit a která mohou během několika minut dopravit jadernou hlavici do sídla NATO v Bruselu a Pentagonu ve Washingtonu. Aby nedošlo k nedorozumění, upřesnil Sergej Lavrov v narážce na Štrauze, že válečná rozhodnutí západu nepřijímá armáda, ale americké ministerstvo zahraničí. To by bylo pevným cílem. Otázka tedy zní: Bude západ hrát naplno? Podstoupí riziko třetí světové války, i když už byla prohraná, jen aby nezemřel sám? Žijeme opravdu v prapodivné době. Velká část politiků v USA a Evropské unii doposud nepochopila, že se svět i díky jejich přešlapům značně mění. Dlouho ignorovali náznaky toho, že Spojené státy jsou brány podstatně méně vážně než kdysi, Západ se zapouzdřil ve své nabubřelosti, arogance a ignorace. Tak začíná komentář Jindřicha Kulhavého s titulkem Američané zastropují Rusům cenu ropy. Rusové před svou vojenskou operací několik let upozorňovali na situaci, která jí předcházela. Nešlo jen o nacismus, laboratoře a americké či další zájmy přímo na Ukrajině, i když terorizování rusky hovořícího obyvatelstva nejen v Luhansku a Donbasu už i tak bylo daleko za hranou. Rozšiřování se NATO je porušením dohod. Dá se říci, že za většinou špatného hledejte Spojené státy. Není to úplně pravda, na řadě špinavostí se podílí několik nejbohatších evropských rodin, případně v USA naturalizovaní Evropané. No a poté je tu pár potomků německých nacistů či kolaborantů s nimi. I ti se řadí k nejmocnějším a zámožným. Vychovávají si své pseudoelity, dosazují je do funkcí. může bývalý novinář zastávat funkci šéfa NATO, poté se plánovaně přemístit do vedení státní banky, Stoltenberg, či se snad v mladém věku stát kanadským premiérem, Trudeau, francouzským prezidentem Macron, nebo naopak v průběhu stařecké demence americkým prezidentem Biden, je něco jinak než normální. Nezapomeňme na invazi žen do nejvyšší politiky, nedostatečně vzdělaná Černochová jako ministerně obrany je toho jen dalším důkazem. Jejich amatérismus, neschopnost či ovladatelnost jsou pro jejich voliče předností. Ostatně k výchově vlastních kádrů se přiznávají davoské elity naprosto otevřeně, a už se ani nebojí veřejně hovořit o svých plánech, jako například ředitel Pfizeru Borla na pódiu Světového ekonomického fóra o potřebě snížit stav světového obyvatelstva o polovinu v blízké době, což se díky činnosti jím vedené společnosti údajně podaří. I někteří Češi jsou vychováváni k podpoře z cestných ideologií, Připomeňme si Aspen Institut, mezi jehož členy je mnoho našich osobností, v uvozovkách osobností. Jsou později kooptováni do různých funkcí a postů, které poté zastávají přesně dle toho, k čemu byli ideologicky vedeni. I proto se chovají přesně tak, jako současná vláda, tedy nelogicky, občas protizákonně, každopádně škodlivě pro české občany. Není to jen výsada České republiky. Vidíme, že podobný postup je zachován napříč světem. Soros, Rothschildové, Gates a další do nich zpočátku investují, ale později se jim všem mnohonásobně vrací. Jsou však místa, kam se jim dosáhnout nedaří. Pekarová Adamová se může vstekem udusit, řekne-li někdo přední jméno Orbán. Ještě větší nenávisti však čelí Vladimír Putin a jeho okolí. Rusové sice nechali některé západní firmy vstoupit na svůj trh, ale jak je vidět v poslední době nemají problém s tím, když zase odejdou a už vůbec se neposadí na zadek ze Spojených států jako takových. Důkazem je založení nového společenství států BRICS, nestojící na americkém dolaru, přes směrování obchodu s plynem a ropou na Ázii či připravenost na atak ze strany západu. Američané si jsou však stále jisti svým výsadním postavením, pumpují do Ukrajiny velké částky peněz a nadále se snaží společně s Velkou Británií a poskoky z EU udržet ukrajinské ozbrojené síly při životu. Může to vést až k tomu, že dojde ke skutečnému vyhlášení války mezi Ukrajinou a Ruskem. Vladimír Putin naznačil, že Rusové ještě pořádně bojovat nezačali. Je více méně jisté, že svůj zbrojní arzenál používají jen z minimální části. Přesto si americká ministerně dovolí světu oznámit, že Spojené státy nastaví maximální cenu ruské ropy, za kterou ji ostatní státy budou smět nakupovat. Prý proto, aby z ní Rusko nemohlo financovat své vojenské akce. Vnímáte tu drzost a aroganci? Američané rozkládají jednu zemi za druhou, vydělávají na všem, na čem se vydělat dá, včetně světového obchodu se zbraněmi, drogami a třeba i s lidmi, což se týká i dětí. A politici z této země chtějí Rusům nakazovat, za kolik mohou prodávat svou ropu? Co musí přijít, aby pochopili, že už dávno nejsou středem světa? Chtějí skutečně rozpoutat třetí světovou válku? Vyprovokovat Rusy vyzbrojováním Ukrajiny? Ze neužít jedny slovany proti dalším? Opravdu si ve své namyšlenosti myslí, že se jim povede rozplakat Moskvu? Věříme, že nikoliv. Mění se světový řád. Ať je to k lepšímu, ale bez americké či jakékoliv jiné nadřazenosti. Podívejme se na jednu věc. Když nestačí covidí rejdy spolu s obyčími neštovicemi či pásovým opadem nebo něčím podobným, tak přijdou s tím, a to prosím uveřejnila Četka, že... Člověk u jezera v Ajově se nakazil prvokem, který rozkládá mozkové buňky. Inu, Američani, musí být vždy v čele pelotonu. Tak dobře poslouchejte, abyste věděli, jakého dalšího strašáka, sloužícího k vyvolání strachu, pravděpodobně použijí k další masáži obyvatelstva. Úřady v americkém státě Ajova preventivně uzavřeli pláž u jezera Tří ohňů, poté, co byl na jednotce intenzivní péče hospitalizován člověk se vzácným případem meningoencefalitidy, napsal web stanice NBC. Způsobuje ji prvok, který se vyskytuje ve sladkých vodách. Do těla člověka se dostane nosní dutinou, podél čichového nervu doputuje do mozku, a rozkládá mozkové buňky. Pacientovi byla podle Twitterového prohlášení zdravotnických úřadů státu Missouri, odkud dotyčný pochází, diagnostikována takzvaná primární amébická meningoencefalitida, která není nakažlivá, ale ve většině případů je smrtelná. Vodu vězeře teď odborníci testují na přítomnost jednobuněčného parazita na Engleri jenž onemocnění způsobuje. Je velmi pravděpodobné, že jezero bylo zdrojem, ale neomezujeme vyšetřování jen na něj, jelikož to zatím nebylo potvrzeno. Proskoumáváme další vodní zdroje v Misuri, uvedl zdravotnický úřad. Naegleria je volně žijícím prvokem, který se často vyskytuje v teplých sladkých vodách řek a jezer, výjimečně i ve špatně chlorovaných bazénech. Ačkoliv jeho výskyt je častý, nemoc, kterou člověku způsobuje, je velmi vzácná. I když jsem na začátku řekl, že američani musí být vždy v čele pelotonu, tak je nutné zdůraznit, že my jsme lepší. Jak se z té zprávy dále dozvídáme, tak největší epidemie na světě se odehrála v Československu, mezi lety 1963 až 65 v Ústí nad Labem, kdy po nákaze prvokem ve veřejném bazénu zemřelo až 16 lidí, z nich nejmladšímu bylo 8 let. Ovšem v něčem jsou ti američani přece lepší. Podle amerického centra pro kontrolu a prevenci nemocí ze 145 lidí nakažených v USA mezi lety 1962 až 2018 přežili pouze čtyři. Symptomy se projeví jeden až devět dní po kontaktu s kontaminovanou vodou. Patří mezi ně silná bolest hlavy, horečka, zvracení nebo pocit stuhlého krku po vstupu do teplé vody. Tak, tak. Další epidemie, ale raději pandemie, je na obzoru. Jen mě tak při přečtení téhle zprávy napadlo, že asi tak zácná ta nemoc nebude, protože mám pocit, že tam měli, tak někdy před 20 lety, výjezdní zasedání současní členové Evropské komise. U takové lejnové, Timmermance, ale i dalších špiček toho spolku by to mnohé vysvětlovalo. O naší současné vládní garnituře ani nemluvě. I když je více než pravděpodobné, že mnohé z nich by tento prvok napadnout ani nemohl, nepto s tím jejich mozkem nejspíš nebude tak žavé, takže by ten chudák záhy vyhnul, nemá je se čím živit. Celý dlouhý čas jsem si říkal, že tyhle vládní kreatury jsou polobotomy a vida, oni si šli jen zaplavat. Jo jo, není nad to se ráno probouzet a večer usínat s myšlenkou na konec světa. Jiří Vyvadil ve vaší věci napsal Putin plní každé fialovo přání. Jistě si, přátelé, vzpomínáte, jak náš premiér tuším před měsícem prohlásil, že Česko podporuje co nejtvrdší embargo na odběr plynu a ropy z Ruska. Byl tak bojovný, až se jeho nažehlený kapesníček v kapsičce osaka otřásal v proudu jeho řeči, doprovázené klasicky šermováním ručičky. Rusko vždycky mělo kladný vztah Československu, které v roce 1945 téměř jako celek osvobodilo. Putin se zřejmě rozhodl udělat tomuto premiérovi radost a mnohé nasvědčuje, že po dodávce turbíny z Kanady, která je ruskou podmínkou pro možné pokračování v dodávkách, Rusové Petrovi a Německu udělají radost a znovu omezí dodávky plynu na cirka 40% předchozího stavu. Silná EU, vedená železnou Uršulou, si pře embargo na plyn i ropu a je vidět, jak Rusko i díky našemu Petrovi poslouchá jako hodinky. Uršula, Schulz, Hábek, Fiala budou slavit úspěch. Své úplné či alespoň částečné embargo prosadí. Jen jediné nechápu, proč najednou tak kvičí, když si to tak přáli. Přece je to bezvýznamné a zaostalé Rusko nemůže vytočit. A nebo že by soudruzi v Německu udělali chybu. Když jsem si tohle přečetl, tak mi naskočila vzpomínka na pohádky z Mechu a Kapradí. Stávej, semínko, hola, bude z tebe fiala. Vstávej, semínko, hola, bude z tebe si, Že se na to ten křemílek s ochomůrkou nevyprdli. Blížíme se k samému závěru dnešního monitoru. Někdy vám v tomto čase přináším nekorektní fejeton. Dnes tomu tak nebude, ale místo něho vám nabídnu písničku, kterou jsem si dovolil otextovat a upravit tak, aby poněkud přesněji popsala to, co je dnes aktuální. Nejaktuálnější téma je v současné době mimo válku na Ukrajině a vesele se vzmáhající covid, ruský plyn. Tak o něm je tady takové malé zhrnutí.